Ahoj děti, podíváme se na stranu 44, očítání více čísel, což je vysvětleno na úvodním žlutém rámečku. Prohlížím si ho a vidím, že mi je tady doporučeno, abych očítal nejdřív desítky, potom jednotky a pokud to mám znázorněné na penězí, tak postupně oba dva menšitele. No, podíváme se na video, to nám to možná podrobněji vysvětlí. Tak, příklad. 94 minus 27 minus 15. 94 vyhledáme na číselné ose. No a co dál? A pozor! Oba dva menšitele jsme rozdělili na desítky a jednotky. Co dál? 94. Ano. Nejdříve odečteme desítky. Oboje a potom jednotky. Takže jak to bude vypadat? 94 minus 20, 74, ještě minus 10, 64. A nyní odčítám postupně jednotky. 64 minus 7, 57, minus 5, 52. Výborně, takže takhle to máme za pomocí rozkladu. A nyní 94 minus 27 minus 15 na penězích. 94 9 desítek, 4 jednotky. Minus 27. A pozor. Teďka tady je jedna desítka z 94 rozložená na jednotlivé koruny. Na koruny proč? No, protože až bych tady odebíral 7 jednotek, tak 7 jednotek nevezmu ze 4 jednotek tady. Musím. Mít dostatečný počet korun, abych mohl odečíst 7. Tak, teďka už mi to půjde. Takže dvě desítky, sedm jednotek, tak to jsme ubrali, a teďka ubereme 15. Tady by problém být neměl. Jedna na desítka, pět jednotek. A už nám tady zbylo 50. Ano, 2. Výborně, tak ukázka na videu, ještě jedno zopakování a jdeme na první cvičení, kde je napsáno vypočítejte, tak se pustíme do prvního sloupečku, do Ačka. 46 minus 30 minus 10, takže bylo tam ukázáno, abychom nejdříve odečetli ty desítky. Ono tady na odčítání nic jiného není. Takže minus 30, to se rovná 16, minus 10, to je 6. Tak. 46 minus 32, minus 10. Takže zase. Nejdříve odečtu ty desítky. 46 minus 30 rovná se 16, minus 10 rovná se 6 a teď ještě odečtu ty jednotky, minus 2 rovná se 4. Tak a teďka nejdelší příklad, nejtěžší, no nejdelší, ale nejtěžší. 46 minus 32 minus 12, takže odečteme postupně nejdříve ty desítky. Minus 30 minus 10, to bylo těch 6, minus 2, jsme tady na těch čtyřech a ještě minus 2 rovná se 2. Jdeme na sloupeček B. 58 minus 10 minus 30, takže minus 10, 48 minus 30, 18. 58 minus 13, minus 30, takže odečteme ty desítky. Minus 10, minus 30 jsme na 18 a odečítáme tady jednotky, ještě minus 3 rovná se 15. 58 minus 13 minus 36, odečítám nejdříve desítky, minus 10 minus 30, 18, minus 3 rovná se 15 minus 6, 15 minus 6 rovná se 9. Tak, to jsme si zkusili. No a já mám takovou chuť nevypočítat nejdříve tyhle ty příklady, ale dát se i hned do toho nejtěžšího. Takže 76 minus 48 minus 24. Nejdříve odečtu desítky. 76 minus 40 rovná se 36 minus 20, to se rovná 36 minus 20 rovná se 16. A teďka postupně Odečteme jednotky 16 minus 8 rovná se 8, minus 4 rovná se 4. Tak ještě jednou si to vyzkoušíme. 53 minus 14 minus 19, minus 10, 43 minus 10, 33 budeme odečítat jednotky, minus 4 rovná se 29, minus 9 rovná se 20. Tak a teď jsem moc vědav, zda jsem opravdu neudělal nikde chybu. pohodě, dobře a i tady ty příklady. Bezvadný. Tak, když to všechno vypočítáte, myslím, že položíte dobrý základ vaší znalosti odčítání více čísel.